to dnešní jednání bylo čistě ke stanovení času. Já doufám, že teda mě za to neobviní kolegové, za to, že jsem zveřejnil nějakou tajnou informaci, ale byl jsem pokárán za to, že jsem zveřejnil informaci, že paní profesorka Válková navrhla kandidáta KSČM do čela mandátového imunitního výboru. Prý to není gentlemanské, ale já si myslím, že se opravdu na to žádná povinnost mlčenlivosti nevztahuje a my jsme slíbili, že budeme informovat občany a je to v souladu se zákonem. Samozřejmě nehodláme zveřejňovat žádné informace, které jsou z trestního řízení a podobně, které jsou chráněny zákonem. Co se tedy týče těch časů, můžete být konkrétní, na kdy jste pozvali Andreje Babiše a Jaroslava Faltýnka? To jsme ještě dneska neřešili, teprve jsme schvalovali program jednání. Jste případně v budoucnu pro to, aby na jednání mandátového a imunitního výboru dorazil státní zástupce, případně policejní vyšetřovatel, jako tomu bylo v tom prvním případě, kdy se řešilo vydání? Já osobně navrhnu, aby si mandátový a imunitní výbor požádal policii o nahlížení do spisu, aby i pozval zástupce buď policejního orgánu nebo státního zástupce. A vy sám byste chtěl nahlédnout do spisu, projít si ty věci? Já určitě bych se na to chtěl osobně podívat, protože se chci rozhodovat kvalifikovaně a chci mít informace o tom případu, který budeme projednávat. Jaký bude tedy teď postup? Co se bude dít například příští týden, kdy se znovu sejdete, kdy nahlídnete poprvé do té žádosti policie, kdy předpokládáte, že by Andrej Babiš a Jaroslav Faltýnek mohli přijít před výbor? Já předpokládám, že to budeme projednávat ještě na několika výborech. Na tom příštím výboru si odsouhlasíme, nebo předpokládám, že to tak bude, možnost nahlížení do spisu, pokud s tím bude souhlasit policejní orgán nebo státní zástupce. A teprve následně zvážím, samozřejmě pozveme asi ty, kteří se to týká, a případně ty státní zástupce nebo policisty. Máte informace o tom, co vlastně v tuto chvíli s tou žádostí o vydání Andreje Babiše a Jaroslava Faltýnka je, jestli předseda sněmovny si už vyzvedl, už vám ji dal do rukou? Ano, ta žádost už je u, což je, bych řekl, i veřejná informace, ta žádost už leží u předsedy mandátového imunitního výboru a je k dispozici k nahlížení členům mandátového imunitního výboru. Já jsem se s ní ještě neseznámil. Budete mít zájem? Určitě, samozřejmě. Určitě budu mít zájem se s ní seznámit, akorát tam bylo celkem plno, takže jsem se k ní včera nedostal, nebylo tam na mě místo.